Vítejte na mém YouTube kanálu, yeah, welcome on my YouTube channel. This video will be in Czech, but at first I will say a few words in English or in my Czech English, better to say so, I hope you will understand. Video bude česky, ale nejdřív jen tak na úvod pár slov tomu mojí Czecho English, aby z toho něco měli taky nečesky mluvící odběratel mýho YouTube kanálu. So, dear friends, at first I'm sorry for the video quality of my last two or three previous videos, because I have now some problems with the CF card in the camera, with the reading of CF card, so I must solve the problem. So, I'm very sorry. I have now here on the table, I can say, legendary Czechoslovak Tesla small boxes, two-way boxes, Tesla ARS 9104 4 ohms. And I must say, these boxes are really, really not bad. I will show you which speakers are inside. I have them also separately. So Tesla as the tweeter, Tesla ARV 165 4 ohms tweeter with the paper cone, really, really not bad tweeter. And the bus speaker, Tesla ARN 5604, this is 5608 8 ohms, but the reference is only in impedance, 165 millimeters, and really, really not bad bus speaker. Condition of these boxes, so the speakers are in perfect condition. There were some dust on the front grills, but the textile is okay. And there are also small damages of the black surface. So I must say it's really, really not bad condition for its age. They were produced around mid 80s, so we have now 2023, so they are about 40 years old, and for its age it's in very, very good condition. On the back side, normal DIN speaker, Tesla speaker connector, the same like by old Grundig and other boxes. So I will make some detailed photos, so you can see them as it is usual at the end of this video. And these boxes are for sale, as it is usual, under my internal number 178879, and you can find them later on my website angelikaaudio.cz. So thank you for watching, thank you for subscribing my YouTube channel, and now I will go on in Czech. Tak, přátelé, jak jsem říkal, to můj Czecho English. V podstatě i mi to píšete u mých předchozích dvou, třech videí. Mám problém s obrazem, jo, ve videích. Vypadá to, že začala blbnout CF karta, nebo čtení CF karty. Doufám, že to je CF paměťová karta, že to není v kameře nebo ve foťáku. Jo. Prostě seká se to, nebo prostě je to takový rozmáznutý. Pustil jsem i nějaký program na kontrolu té CF karty, to mi hlásilo nějaký chyby. A teď, když jsem ji zapojil jako vyloženě, protože jí se to stahuju do počítače přes čtečku, tak najednou to vypadalo prostě jako lepší. Hlásilo to nějaký problém, který to chtělo opravit, a tak nevím. Takže tohle video teď budu brát jako takový zkušební. Po tom, co jsem to trošku projel nějakýma programama, tak uvidíme, jestli se to zpamatuje do běžné situace, běžného stavu, nebo ne, nebo jestli budu muset prostě pořídit jinou novou CF kartu. Hele, ona je už asi 8 let stará, jo? Takže jako nebylo by divu, když se na to náhradní nahrává prostě každý den. Ale, jo? Tak doufám, že to bylo jenom prostě s tou čtečkou. No, uvidíme. Tak, na pultě tady máme, dovolím si říct, legendární reprosoustavy Tesla. Každý asi z československých hifistů zná Tesla ARS 9104, koncový číslo 4 v tomto případě označuje impedanci, čili 4-ohmový dvoupásmovky. Originálně se dávaly, pokud se nepletu, třeba ke gramorádiu Tesla Dominant. Potom v podstatě tém víceméně úplně stejně, ne úplně stejně, ale prostě na první pohled se to nepozná, jsou 8-ohmový slovenský z Tesly Bratislava Tesla 1PF 06776. Jo, a ty jsou 8-ohmový a ty jsou k té mini sestavě Tesla Z710, jo, Z710A,
a tak dále. Takže ty jsou osmiohmový a je fakt, že liší se to jenom prostě v nějakých naprostých detailech, takže i já prostě, když někde tyhle ty reprobedny vidím, tak se musím podívat ze zádu a pro mě úplně nejjednodušší na první pohled ze zádu 9104 mají podlouhlej stříbrnou folii štítek a ty osmiohmový mají ho takovej obdélník nahoru, jo, prostě téměř do čtverce, takže to je prostě potom při pohledu ze zádu jasný, při pohledu ze předu to jasný hned není. Reprosoustavy jsou zvukově velmi dobrý, reproduktory všechny v perfektním stavu, hrajou sem tam nějaká vadička povrchová na ozvučnici, ale díky tomu, že jsou černý, tak není problém prostě vzít nějakou barvičku nebo něco a trošičku si s tím pohrát. Já ty vady neretušuju, jo, ale v podstatě tak a zmizí to, jo, čemu povrch není problém opravit. Dělali se ve dvou barevných verzích, v černý, jak jsem říkal, k tomu dominantu, a ve stříbrný to se dávalo, myslím, pokud se nepletu, Studio Solo, ten receiver. Aspoň si myslím, že to říkám správně. Vejškový Tesla ARV 165, 4-ohmový přesně tenhle ten. Za mě velmi slušný reproduktory, basáky Tesla ARN 5604, tohle je 5608, ale to se liší jenom impedancí, jo? Takže 165 mm, velmi dobrý basák od Tesly. Ještě lepší pro mě jsou ARN 567, ten předchozí model, jo? Ty hrajou ještě o trochu níž a tak dále, v podstatě zvuk by se dal upgradeovat, dát tam tu 567, to by podle mě hrálo ještě lépe, ale už by to nevypadalo takhle, protože 567 má modrý koše a světlý membrány, jo, nebo světlejší. Každopádně i v této verzi to je zvukově velmi, velmi dobrý. Síťky, textil bez poškození, ale bylo to zaprášení, a že jsem to trochu vyluxoval, asi by to chtělo ještě trošku nějak dočistit ty síťky. Je to bez dírek, ale prostě takový tadyhle trošičku ošmudlaný. Uvidíte na detailních fotkách, jo? Na závěr videa, jak je to vždycky, prostě budou detailní fotky. Už jsem jim přidělal moje interní pořadové číslo 178879 a budou vystaveny do prodeje u mě na webu angelikaaudio.cz v rubrice Repro soustavy HiFi. A když jsem zmínil ty stříbrný, jak myslím, že tady někde ještě stříbrný mám, kdyby někdo chtěl. Myslím si to. Jo? Myslím si, že někde nahoře byly uloženy, že se mi tam nějak zahlídnul. Připojení s klasický DIN Repro konektor teslácký. Tyhle ty kabely jsou tady moje z poslechovky, protože mám konektory na obou dvou koncích. Jo? Čili do nabídky to jde bez kabelů, ale kabely, když tak potom nějaký mám, ale nedávám k dispozici ty, co mají oba dva konektory, na každém konci jeden konektor. Takže ukážeme si, jak hrajou, a na závěr videa se podívejte na detailní fotky. Já tam dám tu sedmou skladbu, to se mi docela líbila. Nebudu tomu nakládat. Levej kanál. Pravý kanál. Stereo. Čili všechny reproduktory hrajou a zvukově to není vůbec špatný. Takže já vám děkuji za pozornost a podívejte se na detailní fotky.